Ahoj, já vás všechny vítám u nového videa, tentokrát to budou oblíbenci za měsíc červen a já jsem si vzala papíry, kde to mám napsaný, takže ještě moment. Tak už je to dobrý, takže můžeme začít. První, co tu mám, tak jsou tady tyhle gelové linky od Rimmelu, na blogu na ně byla nedávno recenze, takže vám nalinkuju odkaz dolů do boxu. Jinak to jsou teda klasický, normálně gelové linky, černý a jsou fakt skvělý. Jako rozhodně si přečtěte tu recenzi, kde je fakt napsaný úplně všecko, ale já jsem tady s tímhle hrozně, hrozně moc spokojená, takže za mě určitě můžu doporučit. Potom tu mám jeden lak na nechty, který je teda shodou okolností taky od Rimmelu. Je to tady tenhle z té řady Sweetie Crush a mám ho v odstínu 010 Fizzy Applelicious. Vidíte v tom tu souvislost? Deslicious, Applelicious. Takže ten název se mi strašně moc líbí a obecně mám ráda, když takhle značky ty laky pojmenovávají, nebo cokoliv pojmenovávají. Takže to je super. A ten odstín je takovej opravdu jakože jablečný, jak se to jmenuje Applelicious, tak opravdu mi to připomíná jablíčko. Je to taková hodně světlučká zelená. A já jsem se ze začátku malinko bála, jak to na těch nechtech bude vypadat, že budu mít takový mrtvolný, hnusný ruky. Ale nakonec to vypadá fakt dobře a taky můžete čekat co nejdřív na blogu článek tady s tímhle lakem, takže určitě se potom mrkněte. A potom tu mám tady tohle tonikum od značky L'Occitane, na který taky byla teďkom nedávno recenze, takže taky ji najdete dole v boxu. A tohle tonikum je teda matující tonikum s výtažkem z Angeliky a z Biocitrónu. A ta vůně, já jsem napsala v té recenzi, že je taková hodně zvláštní, že ze začátku jsem si na ní nemohla nějak zvyknout, ale teďkom už mi voní, je taková hodně svěží a to tonikum opravdu tu pleť i hodně tak jako osvěží. A fakt jsem s ním taky strašně, strašně moc spokojená, takže určitě taky nakoukněte do té recenze pro víc informací. Potom tu mám doplněk a tady jsem si oblíbila za tenhle měsíc tady ten modrý náhrdelník. Mohli jste ho vidět už, já nevím, jestli ve dvou, ve třech videích, takže opravdu ho nosím docela často. Ozvláštní každý jednoduchý outfit, pokud máte že nějaký větší výstřih, třeba tady do těch šatů by se to moc nehodilo, ale pokud je ten výstřih hlubší, tak tam prostě prdnete tady ten náhrdelník a úplně ten outfit pozvednete na jinou úroveň. Já jsem ho teda dostala od přítele k Vánocům a myslím, že je z HM-ka. Potom tu mám jeden kousek oblečení a tím jsou tady tyhle puntíkatý kalhoty. Viděli jste je už v New In na blogu, taky jsem měla s něma fotku na Instagramu a prostě je nosím fakt strašně moc často a jsem hrozně moc ráda, že jsem si je koupila, protože já jsem nad nima docela uvažovala v tom HM-ku. Mám vlastně tady tyhle jegíny, ty puntíkatý a pak takový v hořčicové barvě a právě jsem se rozhodovala, který si vzít. No a přítel, jakože jsou hezký oboje, tak ať si vezmu oboje. Tak jsem si teda vzala oboje a jsem za to strašně moc ráda. Ale přece jenom tady tyhle puntíkatý tak nějak vítězí, protože prostě puntíky miluju a jsou takový, jak kdyby výraznější a na té ulici upoutají větší pozornost. A fakt hrozně moc ráda je nosím. Teď už se přesouváme k takové té kulturnější části, jak já vždycky říkám. A začínáme písničkou. Já jsem se úplně brutálně, brutálně zamilovala do písničky od Sigmy, která se jmenuje Nobody to Love. Já myslím, že nemusím ji nějak dlouze představovat, že ji všichni znáte. Teďkom hraje úplně ve všech rádích, všude, pořád. Je to úplný mor, ale fakt je úplně božská a je to takový, si myslím, docela hit letošního léta. Fakt je úplně taková hrozně energická a úplně zase kdykoliv ji slyším v tom rádiu, tak si to musím zesilit na plný pecky a úplně u toho tančím a zpívám a nechtějte mě vidět, vypadám jak šílenec. Ale prostě ta písnička je božská a určitě mi dejte do komentářů vědět, jestli ji znáte a jestli ji taky takhle moc máte rádi. Potom tu mám seriál, mám tu dva seriály, nemůžu nezmínit Game of Thrones, který teda už skončilo, čtvrtá série už skončila tenhle měsíc
A je mi to strašně líto, protože to samozřejmě skončilo zase tak úplně úžasně, že bych si nejradši pustila ještě další díly, abych věděla, jak to dopadne. Ale prostě to nejde, takže zase skoro rok budu čekat na novou sérii. Prostě Game of Thrones je úplně boží, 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 boží seriál. No a potom tu mám ještě jeden seriál a tím jsou Pretty Little Liars, který teda naopak teďkom začali v červnu, což mě jako hodně potěšilo, takže aspoň mám přes prázdniny co sledovat. Knížku tu nemám žádnou, protože jsem dočetla akorát to Delirium, co jsem vám ukazovala v minulých oblíbencích, a teďkom mám půjčenou teda další knížku, ale tu jsem ještě nezačala číst, takže ta se asi objeví až v červencových oblíbencích. Ale mám tu film a tím filmem je Předčítač. Já už jsem to psala, nevím jestli na blogu nebo na Facebooku blogu, že jsem se na to dívala a fakt mě to docela dost jako zaujalo. Brečela jsem u toho, samozřejmě. No a ten film je teda z období druhé světové války a je takovej hodně jakože... Ne, že by úplně hrál na city, ale... Já nevím, já jsem prostě strašně citlivý člověk, takže mě to tady tyhle věci docela jako rozbrečí. A bylo to natočený tak jako krásným způsobem, že se mi to fakt hrozně moc líbilo. No a když jsem to psala, já jsem to vlastně psala na svůj osobní Facebook, jo. Tak mi tam jedna kamarádka napsala, že to je vlastně natočené podle knížky a že ta knížka je prý ještě lepší, tak teď si půjčím tu knížku. Takže jsem si ji půjčila a právě si myslím, jako že se objeví v těch červencových oblíbencích ta knížka. Ale rozhodně ten film asi pusťte. Fakt to za to stojí. Tak teď tu mám předposlední kategorii a to je jídlo a pití. A tohle mám tady tenhle sirup. Je to značka jako Essence, ale ať vás to nemáte, tak to samozřejmě nemá nic společného s kosmetikou. Jsou to tady tyhle sirupy, které jsou fakt hodně dobrý. My to doma docela kupujeme, tady tyhle. No a tenhle je právě z příchutí zázvor s citronem a med. A já tady tyhle tři věci dohromady jako mám moc ráda, takže tenhle sirup jsem si vážně oblíbila. A mají tu právě napsaný, že zkuste i s horkou vodou, takže v podstatě si z toho můžete udělat i čaj horkej, což je úplně skvělý. Takže tohle je můj oblíbenec z pití. No a úplně poslední kategorie je samozřejmě youtuber, youtuberka. Tentokrát tu mám novou slečnu, začala jsem sledovat Lucku Pokornou, která má blog, myslím, že My Blonde World, ale nejsem si úplně jistá, určitě vám dám odkaz dolů do boxu. A má právě i YouTube kanál se stejným názvem a já jsem ji vlastně našla tím, že ona je z Brna a my máme na Facebooku skupinu brněnské blogerky, takže přes tady tu skupinu jsem její blog našla a začala jsem ji sledovat, jako je fakt moc příjemná, sympatická, takže rozhodně se na její videa mrkněte, určitě stojí za to. No a to jsou úplně všichni oblíbenci za měsíc červen, já se budu těšit na vaše komentáře, určitě mi napište něco hezkýho a určitě se budu těšit u dalšího videa. Tak se mějte krásně a ahoj! As long-